Meditace samády rozvíjí aspekt knížky. Žena se spojuje se vším okolo sebe, s vyšším principem i s tím, co je vlastně nad ní, co ona neovlivní. Vlastně takovou nenásilnou formou se to tělo postupně roztřese a postupuje se od nohou, takže vlastně žena i potom tu energii cítí, jak ona proudí jakoby ze země do pánve, potom postupuje nahoru, až právě ta moje ženská energie projde až do něčeho, co mě přesahuje. Samády je meditace, která je docela zásadní, protože to je zážitek něčeho božského v ženě. Co je na tom krásné, na té meditaci, že je velice jemná. Obecně ženy potřebují meditace jemnější a tato meditace takhle začíná, že vlastně žena relaxuje, užívá si, najednou objevuje tu vibraci, objevuje to, jak se třesou nohy, jak se třese pánev. A ve chvíli, kdy vlastně to objeví, tak najednou dostane chuť tancovat, začne tancovat, třást se a pak se to změní a najednou vnímá a cítí, že je součástí toho světa. Aspekt knížky znamená v dobrém slova smyslu nábožnost, vytržení. Jako smysl pro transcendentálno. Aspekt knížky je něco, co přesahuje člověka. Hudba v samády uvolňuje ženu vibrací a třesením. Takže jsou to všechno tóny, tóniny a rytmy, které ženou snadno rozetřesou. Ta žena pomalinku tím rytmem se dostává do té techniky a ten rytmus se pomalinku nenápadně navyšuje a najednou ta žena laskavou cestou se dostane k taneční extázi. Právě vyhovuje tady u těch ženských meditací ta jemnost. Já se dostanu do té hloubky tu jemnosti více. Ale současně opravdu to probouzí velkou sílu, jo? Že to je překvapivé. Meditace samádhí mě pomohla nesmírně se sklidnit, soustředit se nebo vstoupit do sebe, uklidnit se, najít tam samu sebe a podle toho, jak to cítí i ostatní ženy, které chodí se mnou na Mohendžodaro, tak nás to velice uklidnilo, přivedlo samotný k sobě.